Minule jsem vám na zápraží v pyžamu řekl, že se podíváme a že se naučím natáčet videa a že vám něco řeknu o penězích. Ale neřekl jsem vám, co od toho můžete očekávat, když se mnou vydržíte v tomto videokurzu. Nebudu vás učit, jak vydělávat peníze. To je otázka pro někoho jiného. Já vás naučím pouze, jak od něho nepřicházet. A slibuji vám, že již ve třetím videu budete vědět, jak se svými penězi vydělat milion. Máte několik mocných zbraní, které nevyužíváte a o kterých vlastně celé investování je. Víte, že narozenému dítěti stačí dávat 140 korun měsíčně bokem a když půjde do důchodu, bude mít v 68 letech naspořeno 11 milionů. To je věc, o které budeme v tomto videokurzu mluvit. Takže zůstaňte se mnou.